Na začátek poprosím, pustíme si takový hudební podkres. Je hodně důležitý. Aby vám trošku přiblížil. Zkuste si to představit. Nadpřirozeno, zázraky, to všechno učedníci vidějí zblízka. A vyvolává to v nich takovýhle nadšení, možná ještě větší. 5000 lidí se nají z pár chlebů a ryb. Slepým se otevírají oči, chromí chodí, dokonce mrtví vstávají z hrobu. Někdy váhali, ale častěji byli přesně takhle nadšení. Představte si, že jsme to my a vidíme to na vlastní oči pěkně zblízka. A vyvolává to v nás takovýhle nadšení. Učedníci nikdy neřekli, i když byli někdy váhaví, tomu nevěřím, to přece není možný. A do téhle atmosféry toho tleskání, jásání a nadšení, a zase představte si, že se to odehrává tady a teď, najednou Ježíš řekne něco a doslova vypustí mezi učedníky bombu, která tu atmosféru naprosto zmrazí. Petr nedotleskne, protože fakt Ježíš říká tohle. Ježíš totiž svým učedníkům ukázal něco, co si nedokázali představit. Začalo se z řad zástupů ozývat, to ale nejde, na to nemáme. Pane, dej nám víc víry. Vzpomenete si, o co šlo? Vzpomenete si, s čím tohle zoufalé volání apoštolů bylo spojené? Pane, dej nám víc víry. Překvapivě to nesouviselo vůbec s žádným zázrakem. Souviselo to se vztahama. A proto dneska ten druhý díl Love Story otevřeme spolu s Lukášovým evangeliem, 17. kapitolou a přečtu 3. a 5. verš. Lukáš 17, 3 až 5. Možná zažijeme to stejné zoufalství, co učedníci tenkrát. Mějte se na pozoru, varuje Ježíš. Zhřeší-li tvůj bratr, pokárej ho a uználi svou vinu, odpust mu. A zhřeší-li proti tobě sedmkrát za den a sedmkrát se k tobě obrátí se slovy uznávám svou vinu, odpust mi, odpustíš mu. Apoštolové řekli pánu, přidej nám víry. Mějte se na pozoru, říká Ježíš. A celý tady to povídání začíná slovy, není možné, aby nepřišla pokušení, není možné, aby nepřišly svody. A tohle slovo se dá taky přeložit jako urážky. Není možné, aby nepřišly urážky. Ježíš tady říká, dávejte si na to pozor, bude se to dít. A neříká, občas se to stane. Neříká, může se to stát. Ale říká, je naprosto nevyhnutelný, že se to ve vašich vztazích bude dít. Že vás někdy někdo urazí. Že se něco ve vašich vztazích nepovede. Někdo tě poprosí o odpuštění a někdy dokonce ani to neudělá. Ve vašich vztazích se bude dít to, že budete muset odpouštět. A aby toho nebylo málo, tak říká, zhřeší-li tvůj bratr. Není to o tom, že budeš muset odpouštět prezidentovi, který ho vidíš občas v televizi. Není to o tom, že budeš muset odpouštět člověku, který ho skoro neznáš, ale Ježíš tady mluví o těch úplně nejbližších vztazích. Protože ví, že odpustit někomu, s kým si nejsem zrovna moc blízko, je poměrně snadný.
říká, zhřeší-li tvůj bratr. Ježíš se rozhlíží po shromáždění mozaiky a říká, počítej s tím, že někdo z těchto lidí tě urazí, že se to stane. Možná to udělá nechtíc, možná bude na tebe naštvaný a udělá to schválně. Ale mluví o bratrech. Říká, tady se to bude dít. A aby to mezi váma mohlo fungovat dál, potřebujete odpouštět jeden druhému. Protože bez toho to všechno umře. Ježíš tady mluví o lidech, kteří s tebou tady každou neděli sedějí, zpívají chvály, modlej se s tebou, modlej se za sebe, za tebe. Ježíš tady mluví o lidech, kteří sem vepředu jdou za kazatelnu vyřídit nějaký poselství a říká, i takovýhle lidi tě občas urazí. I takovýmhle lidem budeš potřebovat čas od času odpustit. Mluví tady o lidech, kteří s náma sedějí u jednoho jídelního stolu v rodinách. O lidech, vedle kterých uléháme v manželských postelích. O lidech, kterým svěřujeme svoje největší tajemství. Mluví o těch nejbližších. Ježíš bez obalu říká, připrav se na to, že to jsou lidi. Že se ve vašich vztazích občas něco pokazí a ty budeš muset odpustit. Zraní tě, zradí tě, ublíží ti. Připrav se na to, že budeš muset odpouštět. Mějte se na pozoru, připrav se na to. Protože když na to budeme připraveni, tím menší bude naše zklamání. Ježíš říká, tohle je prostě realita. Je to něco, co se bude dít. Když neodpustíme, když neodpustíš, tak se ve tvém srdci zabydlí vetřelec. Zabydlí se tam něco, co tě bude pomalu, ale jistě užírat. Nejdřív sežere tvoji radost, sežere tvůj pokoj, začne do tebe vypouštět naštvanost, ale ten vetřelec chce ven, protože se chce rozmnožovat. Jestli jste viděli ten horor vetřelec, nebo aspoň jste o něm slyšeli, tak to je něco, co žije vevnitř, ale časem to chce ven. Protože to chce napadnout další lidi. Když neodpustíme, tak nás začne bydlet vetřelec, o kterém Bible mluví, jako o hořkosti. Začne v nás žít hořkost. A o té se píše v listu Židům, ve 12. kapitole, přečtu dva verše a přečtu je z překladu Bible 21, Židům 12, 14 až 15. Židům 12, 14 až 15. A tam je napsáno. Usilujte o pokoj se všemi a o svatost, bez níž nikdo neuvidí Pána. Dávejte pozor, aby se nikdo nepřipravil o Boží milost a aby se nerozbujel nějaký kořen hořkosti, který by nakazil a poškodil mnohé. Představte si ten kořen hořkosti jako plevel. Plevel má vždycky nejhorší kořeny. Jestli jste někdy museli plejt zahrádku, tak plevel není něco, co byste vzali do dvou prstů a jednoduše vytáhli. Plevel je prevít, který zapouští kořeny fakt hluboko a dá se velmi špatně vytáhnout. Hořkost je takový plevel, který má tendenci růst a bujet v zahradě naší duše. A dusí, jak jsem před chvílí říkal, ten pokoj, radost, naše zdravé uvažování, jako plevel dusí všechny ostatní rostliny, které jsou v jeho okolí.
A tady jsme četli, dávejte pozor. Ježíš říká, mějte se na pozoru, a tady jsme zase četli, dávejte pozor. Je to jednoznačně naše zodpovědnost. Naše zodpovědnost, abychom střežili svoje srdce před neodpuštěním a před hořkostí. Je to jednoznačně naše zodpovědnost, abychom se starali o zahradu naší duše tak, aby tam ten prevít plevel nebyl. Aby se nerozbujel a aby z něj nezačalo vyrůstat ovoce. Z kořenu hořkosti totiž nevyrůstá nic dobrýho. Je to vetřelec, který, když se dostane ven, tak kolem sebe rozstřikuje jed. Ovoce z kořené hořkosti je otrávený, je jedovatý. A neotravuje jenom vás, ale i lidi, kteří jsou kolem vás. Četli jsme, je to kořen, který hrozí, že nakazí a poškodí mnohé. Mnohé. Ne jednoho nebo dva. Vemte si, kolik z vás zažilo třeba v práci, v kanceláři, v dílně, tam, kde se pohybujete. Jeden zahořklej člověk stačí na to, aby otrávil atmosféru celého toho místa. Rodinná dovolená. Jeden zahořklej člověk stačí, aby všem ostatním zkazil celou tu dovolenou. Jeden stačí na to, aby otrávil atmosféru. A nemusí ani nic říkat, stačí, jak se tváří. Všichni ostatní přemýšlej, byl jsem to já, kdo mu něco udělal, snaží se mu pomoct a on ani nechce. Protože ten kořen hořkosti se chce rozmnožovat. Ten kořen hořkosti přirozeně dělá přesně tohle a když jsou všichni otrávení, tak to je teprve to ono. Když začne hořkost růst v našem srdci a začne tam pracovat, tak často na úplném začátku se nám to daří dobře maskovat. Tvrdíme, že na to kašlem, že nás to nezajímá, já proti němu přece nic nemám, mně nic není, nic se neděje. Ale když hořkost včas nevytrhneme, když ji nevyndáme ven, tak začne hořknout naše vidění, naše slyšení a naše mluvení. Všechno získá nahořklou pachuť. Naše vidění. Když jsme zahořklí vůči někomu, tak se na něj nedokážeme dívat objektivně. Vidíme jenom chyby. Díváme se s podezřením na toho člověka. Ve všem, co udělá, vidíme nějaký záchvěv neupřímnosti. Když ten člověk vejde do místnosti, hned nás napadá, tyjo, kdo si myslí, že je? A ten člověk neudělal vůbec nic, jenom vešel dovnitř. Ale ten náš pohled už je nakažený tím jedem hořkosti. Stejně to nemyslí vážně, jenom se přetvařuje. Nakazí se naše slyšení. Když máme vůči někomu hořkost, tak o něm sbíráme negativní zprávy. A ten kořen hořkosti ještě víc roste a bobtná, protože to hořkost miluje slyšet o těch, který nám něco udělali, nebo o kterých si myslíme jenom, že nám něco udělali, tak slyšet ty negativní zprávy, to je balzám pro naše uši. Když jste vůči někomu zahořklí, tak to mimo jiný poznáte na tom, že oslavujete jeho neúspěch. Když se tomu člověku něco nepodaří a vy se to dozvíte, si říkáte tak a už na něj taky došlo. Boží mlýny. Velou pomalu, ale jistě. Dokonce jsme natolik odvážní, že si myslíme, že když se tomu druhému stane něco špatného, že je zatím určitě Boží ruka, je to Pán, který se nás zastává, aby hříšník došel k pokání, aby hříšník si konečně uvědomil, že nám ublížil a že se nám má přijít omluvit.
hořkne naše mluvení. To, co vychází z naší pusy, není rozhodně pramen, který by nes život. Když máme vůči někomu hořkost, tak nejenom pomluvy sbíráme, ale sami velmi rádi pomluvy rozšiřujeme. A může tam být 99% pravdy. Ale přidáme tam něco, co to kousek otočí. Co to nakazí jeden. Aby si lidi kolem nás na toho člověka začali dávat pozor. A možná si to omlouváme tím, že nechceme, aby je taky zradil, aby jim taky snad neublížil. Ale v té fázi už nejsme schopni se na to objektivně dívat. Protože naše vidění, slyšení a mluvení je intoxikované tou hořkou chutí neodpuštění. Bible nedává jenom diagnostiku, ale taky mluví o tom, jak se hořkosti zbavit. Abyste se zbavili hořkosti ve svém srdci, nezapomeňte, že to je rostlina. Je to něco, co roste. Bible používá tady ten obraz. Tak podobným způsobem na něj můžeme jít. Jako na ten plevel, jako na tu kytku. Jednak připravte hořkost o podmínky k životu. Je to kořen, který roste pod povrchem. Je to něco, co roste ve tmě. Tma je pro kořen ideální prostředí k růstu. Pro kořen hořkosti, no, extra ideální. Světlo ho zabíjí. Kořen hořkosti je velmi citlivý, dá se říct, že přecitlivělý na světlo. Když kořen hořkosti vystavíte světlu, de facto v 99% případů máte vyhrát, protože umře. První Janův 1.7, první Janův, první kapitola, 7. verš říká, žijeme-li ve světle, jako on Ježíš je ve světle, máme společenství. O tom je ještě nějaké pokračování, ale tohle je to nejdůležitější. Žijeme-li ve světle, jako je Ježíš ve světle, tak nám potom funguje společenství s ním, s Bohem, ale taky mezi sebou. Když vám někdo ublíží, vyneste to na světlo. Nepřipravujte tomu kořenu hořkosti tu půdu, ty podmínky pod povrchem, aby se mohl rozbujet, aby vůbec mohl začít růst. Vyneste to na světlo tím, že to tomu člověku řeknete. Že o tom s ním budete komunikovat. Nenaznačujte mu. Nečekejte na to, že na to nějakým způsobem přijde sám. A už prosím vás vůbec, nečekejte na to, že mu to zjeví Bůh. Bůh nám stvořil pusu proto, abychom mohli mezi sebou komunikovat. Abychom o těchto věcech mohli mezi sebou mluvit. Možná vám to přijde kuriozní a slyšeli jste to ode mě už 100krát, ale to je něco, na co já nemůžu zapomenout a co jsem nezažil nikde jinde než, pardon, tady v Hradci. Kdysi se mi stalo, že jsem měl schůzku s několika lidma a věděl jsem, že se mnou chtějí mluvit o něčem hodně nepříjemným, protože naznačovali. A když se mě poprosili, jestli by mi řekli, o čem, že se mnou chtějí mluvit, tak zazněla ta věta. Modli se, aby ti to Pán ukázal. Přiznám se, že jsem se nemodlil, že jsem na tu zkoušku šel s dost rozporuplnými pocity. Dneska o roky dál bych na takovouhle zkoušku už ani asi nešel. Protože už tahle věta obsahuje tolik manipulace. Už tahle věta obsahuje tolik jedu. Ale ruku na srdce. Nechováme se my k ostatním takovýmhle způsobem. Naznačujeme tichá domácnost. Schválně, když si všimne, že mi něco projed.
můžu přestat chodit na shromáždění, schválně. Kdy si všimnou? Komunikujte o tom s tím člověkem, že vám něco udělal, že vám bylo ublíženo. A zabijte ten kořen hořkosti tím, že ho vystavíte světlu. Světlo je důležitý, protože kořen hořkosti žije ve tmě. Nedodávejte mu živiny, nedodávejte tomu kořenu hořkosti žádný živiny. Kořen roste tak, že absorbuje, nasává, ukládá ty věci, které jsou v té půdě kolem něj. Tím kořen roste. Nechte hořkost vyhladovět. Nedodávejte jí živiny. Bible říká, že láska nepočítá křivdy. Nedělá si záznamy o tom, jak mi bylo ublíženo. Nedělá si záznamy o tom, co se mi všechno stalo. Ale naše tendence je připomínat si, přehrávat si ty scény. Pořád z jiného úhlu, kdybych řekl tamto, kdybych řekl tohle. A vzpomínám si, jak se tvářil, když mi to říkal. Ty jo, možná to myslel ještě daleko hůř, než jsem si to na poprvé uvědomil. A v XT verzi tady toho duševního filmu už je ten člověk monstrum. Protože ten kořen hořkosti už narost. Protože když nezarazíme tady ty myšlenky, když necháme volný průchod tady těm vzpomínkám, tak ten kořen hořkosti si úplně pomlaskává. To je ta živná půda. On z tohohle žije. Hillary Clintonová, manželka jednoho z amerických ex-prezidentů, to neměla se svým manželem vůbec jednoduchý, to víte. A Hillary Clintonová jednou řekla, Bible říká, že máme odpustit až 70x 7x. Buďte si jistí, že já si dělám čárky. Ona vůbec nepochopila, o čem tady Ježíš mluví. Ona vůbec nepochopila, že Ježíš nechce dát nějaký přesný číslo, ke kterému máme dojít a potom si říct, tak teď, už odpouštět nemusím. Ježíš tím číslem 77 chtěl ukázat, že odpuštění je životní styl a ne matematika. Ale jsou lidi, kteří si dělají čárky. A z těch čárek roste ten kořen hořkosti. S každou tou čárkou je větší a větší. Já bych teď poprosil Tomáše Feldmana, jestli by mohl přijít dopředu dělat mi figuranta. Tak pojď ještě trošku blíž. No ne, já se bojím. Dneska se bojím já. Tomáš tady představuje člověka, který ubližuje. A abychom si to na něčem názorně ukázali, mohl bys mě začít trochu škrtit, Tome? No, jde to. Tam už mě někdo oplakává. Ještě je to v pořádku, my jsme s Tomášem snad domluveni. Představte si, že vám někdo ubližuje. Může nějakým způsobem utiskovat vaši duši. Může vám upírat životní prostor. Je to nějaký agresor, je to někdo, kdo vám fakt ublížil. Třeba nějakým takovýmhle způsobem. Děkuju. Ne? Když mu neodpustíte, tak se stane následující věc. Když mu neodpustíte, tak ho k sobě připoutáte. Špět mě dál. Když toho člověka nepropustíte svým odpuštěním, tak paradoxně ho k sobě připoutáte na velmi nebezpečnou vzdálenost.
Ten člověk možná už ani nežije, nebo se odstěhoval stovky kilometrů daleko. Ale to neodpuštění, vaše neodpuštění, ho k vám poutá takhle blízko, takže se to jeho ubližování, ta jeho agrese opakuje znovu a znovu a znovu. Pokud nemůžete odpustit z lásky k tomu člověku nebo z lásky k lidem obecně, odpusťte z lásky k sobě. Odpusťte proto, abyste se od toho člověka oddělili. Odpuštění udělá to, co udělá rejč s plevelem. Co udělá nějaká motička s plevelem. Vytrhne kořen hořkosti z vašeho srdce. Odpuštění udělá přesně tohle. Jestli už se ve vašem srdci rozbujel ten kořen hořkosti, pořád se s tím dá něco dělat. Jestli se někoho k sobě připoutali takovýmhle způsobem, pořád se s tím dá něco dělat. Vytrhněte hořkost ze svého života skrze odpuštění. O tom mluví třeba Pavel v listu Efeským ve 4. kapitole, Efeským 4, 31, 32. Tam je napsáno, všechna hořkost, zuřivost, hněv, křik a rouhání, ať jsou od vás odňaty, zároveň se vší špatností, buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní a odpouštějte si navzájem, jako i Bůh v Kristu odpustil vám. Ať jsou od vás odňaty, a ať vás opustí, mají jiné překlady. A tady to slovo v originále znamená odstranit, vytrhnout, vyrvat. Vyplejte zahradu svý duše. Pavel říká, že se to děje skrze odpuštění. Odpouštějte si navzájem. A jak? Jako i Bůh v Kristu odpustil vám. Když se s někým dostaneme do nějakého konfliktu, tak první chyba, kterou většinou uděláme, je, že začneme porovnávat svoje dlužní úpisy. Že začneme porovnávat to, co jsme jeden druhýmu udělali. Když jsem s někým ve sporu, tak mám pocit, že můj díl viny by se dal napsat na takhle malé kartičku. Já jsem tomu člověku možná trochu ublížil, ale takhle málo. Podívejte se, jak ublížil on mě. Když se s někým neshodneme, tak první chyba je, kterou uděláme, že začneme srovnávat tady ty dva dlužní úpisy. A pak dojdeme k tomu, když máme před očima tohle. To už přece nejde odpustit. To už je moc. Já jsem se snažil. Já jsem mu vyšel vstříc. Já jsem to zas tak nemyslel. A on takhle, to nejde odpustit. Ale Ježíš říká, ty se na to díváš úplně špatně. I kdyby neexistovala žádná tahle kartička, i kdyby si byl úplně nevinný. A ten jeho dlužní úpis by byl ještě větší. Tak musíš odpustit proto, co jsem ti odpustil já. A kdybychom měli náš dlužní úpis vůči Bohu, který máme, začít psát, tak to nebude malá kartička. To bude pěkně dlouhý dlužní úpis. A Ježíš říká, s tímhle to všechno srovnej. S tímhle to srovnej a uvědom si, že tohle všechno jsem ti já odpustil. A od tohohle odraž svoje odpuštění. Ne podle toho, co jsi udělal ty jemu.
ne podle toho, co on udělal tobě, ale podle toho, co ty si udělal mně a co já jsem ti odpustil. Je jedno, jestli vy dva jste si odpustili v poměru 0:100 nebo 30:70. Ale já, Ježíš, jsem ti odpustil úplně všechno. Proto jsme v listu Židům, než jsme si začali povídat o kořenu hořkosti, četli: dávejte pozor, aby se někdo nepřipravil o Boží milost. Protože když se přestanete dívat na Boží milost, když se přestanete dívat na to, kolik vám bylo odpuštěno, tak ve vás musí začít růst kořen hořkosti. Přehlížíte Boží milost? A Boží slovo varuje, že je možný, že se k ní ani ve výsledku nedostaneme, protože ji budeme tak dlouho ignorovat, že něco v našem srdci umře a my už o ní ani nebudeme stát. Dávejte pozor, aby se někdo nepřipravil o Boží milost. Proto učedníci křičej: Pane, přidej nám víru, přidej nám víc víry, protože sami na to nemáme. Protože vírou se díváme i na to, co nám bylo odpuštěno. Protože bez Ježíše a bez víry odpustit pořádně nedokážeme. Klíč k odpuštění je přestat se zabývat tím, co nám udělali druzí. Ale zabývat se tím, co pro mě udělal Ježíš. A já vůbec nepodceňuju, co se vám kdy v životě stalo. Možná to byly strašné věci, které vám lidi udělali. A všechno ve vás řve, když dneska slyšíte to, o čem si tady povídáme. Ale to je přece nefér, někdo za to musí zaplatit. Někdo musí zaplatit za to všechno, co se mi stalo. Pointa je v tom, že už někdo zaplatil. Pointa je v tom, že Ježíš zaplatil skutečně za všechno. Nikdy nekončící milost, mě učí pevně stát. Nikdy
nekončící most, srdci rytmus udává. Žiju pro ní, ona ve mně, svůj domov má. Končící milost v srdci rytmus udává. Žiju pro ní, ona ve mně, svůj domov má. Dýchám, že i ve mně Ježíš.